Vítám vás u dalšího Thinklet projektu. Dnes si ukážeme, jak vyrobit drobný světelný objekt podle vaší fantazie. Z drátku mini LED světýlek lze vytvarovat písmena a mnoho dalších tvarů. Budeme potřebovat tavnou pistoli a lahvová světýlka. Nejprve drát přepulíme, najdeme střed a druhý konec přiložíme ke špuntu. Drát natáhneme, abychom opět našli střed a proces opakujeme ještě dvakrát. Nyní drát zatočíme a vytvoříme silné lanko. Teď už jen vytvarujeme lanko do konečné podoby. Aby tvar dobře držel zpřímeně, kápneme malé množství lepidla z tavné pistole do základu našeho tvaru na špuntu světýlek. Špunt slouží jako podstavec našemu výtvoru. My jsme si srdce moc oblíbili a často si ho večer zapneme v našem obývacím pokoji. Baterie vydrží dlouho a je i snadné je případně vyměnit. No tak zase příště u dalšího Thinklet projektu.